Dámy a pánové, za tónu znělky naší školy přivítejme prosím na pódiu ředitele školy a hudebního skladatele pana Romana Konoupku. Slavnostním galakoncertu, který se koná u příležitosti 120. výročí založení naší školy. Dovolte mi, abych mezi námi přivítal vzácné hosty, kteří na dnešní galavečer přijeli mé pozvání. Radní Zlínského kraje pro oblast školství, mládeže a sportu pan doktor Petr Navrátil. Právnička odboru sociálních věcí z Zlínského kraje paní doktorka Pavla Hinčicová. Školní inspektorka paní magistra Marcela Orságová. Školní inspektor pan magistr umění Libor Buchta. Starosta města Vsetín a senátor pan Jiří Čunek. Starosta obce Horní Lideč, pan Josef Kadlec. Místo starosta obce Valašská Polanka, pan Jan Kozubík. Mé pozvání mezi nás přijeli další významní hosté. Expert na oblast školství, skvělý sportovec, špičkový šachista a kolega, pan magister Václav Klaus. Ředitelka základní umělecké školy Půchov, paní magistra Zdenka Tunegová. Vynikající klarinetista, saxofonista, pedagog, doktor František Paděra. A kolegyně ředitelky a ředitelé státních základních uměleckých škol Zlínského kraje a kolegyně a kolegové dalších škol zřizovaných Zlínským krajem. Záštitu nad dnešním galakoncertem se vzal hejtman Zlínského kraje, pan doktor Stanislav Fišák, který je dnes pracovně na jiném místě a proto zde s námi nemůže být přítomen. Srdečně tímto pana hejtmana na dálku všichni zdravíme. Zdravíme také vedoucího odboru školství, mládeže a sportu Zlínského kraje, doktora Stanislava Minaříka, který je nyní pracovně v zahraničí a proto zde nemůže být s námi. Ve školním roce 2015-2016 oslavuje základní umělecká škola Vsetín 120 let trvání své působnosti. Jsme tak druhou, hned po Kroměříži, nejstarší základní uměleckou školou ve Zlínském kraji. Hudební škola ve Vsetíně, tak jak zněl její první název, byla zřízena se souhlasem městské rady a po schválení zemskou školní radou v Brně již v říjnu 1895. O její založení se nejvíce přičinil Richard Frischaj, kapelník zdejší Tonetovy tovární dechové hudby a autor výstavního pochodu z valašských písní pro národopisnou výstavu v roce 1892. V učebnách, to byl název tehdejší učeben horní školy, které v hudební škole poskytla školní rada, vyučovali varhaník Antonín Hradil a bratři František a Karel Zíkové. Ale již brzy měla škola své první sídlo v domě Josefa Bubely, číslo 152. Poté se škola přestěhovala do domu na Horním náměstí číslo 135 a koncem 10. let 20. století hudební škola ve Vsetíně zanikla. Po čtyřleté přestávce roku 1916 se pokusil obnovit hudební školu Jan Stelipský a v průběhu roku 1920 škola opět zaniká.
V období první republiky vyučovala hudbě soukromě několik učitelů, a to v soukromých bytech. Byli to zejména učitelé Wilhelm Mayer, Antonín Blahutka, Milena Bubelová, František Mítě Hradil, Jan Řádek, Anna Vrecionová, Jan Stelipský. Městská hudební škola byla opět založena v roce 1938 a o její zřízení se zasloužil tehdejší ředitel Brněnské konzervatoře a zemský inspektor hudebních škol profesor dr. Ludvík Kundera a zdejší soukromý učitel Jan Řádek. Výuka byla zahájena až 1.9.1939, protože do této doby nebylo možné sehnat vhodné prostory. Nakonec byla škola umístěna v pronajatých místnostech Masarykova reálného gymnázia. V roce 1944 byla městská hudební škola uzavřena a učitelé totálně nasazení do zbrojovky ve Vsetíně. Po osvobození města Vsetína byla škola znovu otevřena 1. června 1945. Škola se ale neustále stěhovala, nebo se pro ní doposud nenašla vhodná budova. Nejdříve do soukromého bytu v Rajsově domě na Bolodním náměstí číslo 305, odtud do vily Hubertus na Žertínově ulici, po požáru vily do budovy bývalého dětského domova na Svárově, odtud do budovy staré radnice na Horním náměstí, kde již postupně měla k dispozici 12 místností. Ze staré radnice se roku 1986 škola přestěhovala do nynější budovy na ulici Posedky číslo 285, kde po mnoha letech získala konečně svůj domov a působí zde dodnes. V současné době se ve škole v oboru hudebním, výtvarném, tanečním a literárně dramatickém vzdělává celkem 800 žáků v hlavní činnosti a téměř 100 žáků v odborných výukových kurzech. Výuku zabezpečuje celkem 34 pedagogů. Když jsem před 10 lety při oslavách 50. výročí založení školy plánoval, co do dalších 10 let vybudovat, zmodernizovat, vybavit, měl jsem opravdu velké plány a myslím si, že se je podařilo úspěšně realizovat. Během uplynulých 10 let vznikly 4 pobočky naší nové školy, a to v obci Lidečko, Valašská Polanka, Horní Lideč a Jablunka. Byla provedena rekonstrukce fasády celé budovy, oprava sociálních místností, oprava zdiva a odstranění vlhkosti budovy, oprava kotelny, oprava střechy a pódia koncertního sálu. V tomto jubilejním roce byla provedena celková rekonstrukce elektroinstalace a výměna stropních podledů. Rád bych chtěl tímto poděkovat zřizovateli školy Zlínskému kraji za finanční pomoc při realizaci oprav školy, bez které by škola nezískala krásné moderní prostředí pro uskutečňování výuky našich žáků. Právě tato rekonstrukce, elektroinstalace a výměna stropních podledů, která byla ukončena koncem měsíce srpna roku 2015, je jedním z krásných darů výročí školy. Práce ředitele školy není vůbec jednoduchá a to mi jistě potvrdí i přítomní ředitelky našich škol, nebo ředitel zodpovídá za celý chod školy přes financování, výsledky vzdělávání, bezpečnost žáků, učitelů, rodičů, ale i za práci pedagogů. Posláním ředitele je zvyšovat prestiž školy, a to především očích rodičů, kteří škole svěřují své děti. Samozřejmě také ve vztahu k zřizovateli, orgánům státní správy, školám a celkově vůči nejširší veřejnosti. Ani práce pedagogů není jednoduchá. Práce kvalitních pedagogů spočívá v dokonalé přípravě na výuku, v profesionálním vedení výuky, neustálém sebevzdělávání se a také musí být dobrý pedagog připraven vždy svým žákům pomoci, umět jim poradit a posunout je dál v uměleckém vzdělávání. Prestiž školy učují její výsledky, tedy to, jak obstojí ve srovnání s ostatními školami stejného typu při soutěžních přehlídkách, případně jak se dokáže zviditelnit před veřejností. Vše se odvíjí především od kvalitního pedagogického týmu, který dokáže atraktivní formou poskytnout perfektní základy vzdělání. Cesta ke skvělým výsledkům bývá často trnitá, mnohdy opojená rivalitou, stresem a různými komplikacemi. Naštěstí v naší škole je více těch kladných faktorů, segmentů a radostí, o čemž svědčí úspěchy našich žáků.
Jen za posledních 10 let učitelé zdárně připravili celkem 112 žáků na profesionální dráhu umělců nebo pedagogů, kteří jsou již absolventy anebo ještě studují umělecké nebo pedagogické střední či vysoké školy. V posledních 2 letech se naše škola stala partnerskou školou v rámci projektu Comenius se 6 zeměmi, a to Polskem, Německem, Itálií, Tureckem, Severním Irskem a Islandem, kde se žáci prezentovali svou tvorbou hudební, taneční, dramatickou i výtvarnou. O úspěší našich žáků a jejich učitelů svědčí také fakt, že se každoročně účastní soutěží, které jsou vyhlašované Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy, ale také jinými institucemi, kde pravidelně získávají přední umístění. Jen v letošním školním roce žáci hudebního oboru získali celkem 10 postupů do krajských kol soutěží a také 4 postupy do kol ústředních. Jsem rád, že mohu společně s učiteli školy vytvářet hodnoty, tedy vnímat úspěchy našich žáků jako odměnu za dobře vykonanou práci. Vždyť mnozí absolventi naší školy jsou významnými umělci nebo pedagogy, kteří právě zde začínali s prvním kontaktem a pocitem vnímání umění. Jsem také pyšný na to, že naši absolventi, kteří zde získávali vzdělání a první pocity kontaktu s uměním, působí dnes v různých amatérských souborech. Škola totiž nepřipravuje jenom budoucí profesionály, ale dává možnost nahlédnout do světa umění každému talentovanému člověku, dítěti či dospělému. Jsem rovněž rád, že naše generace navazuje na poselství a záměr při vzniku hudební školy v roce 1895 a věřím, že zakladatelská generace vedená Richardem Fričajem by měla radost z úspěchu žáků školy po 120 letech její činnosti. Rád bych škole do dalších let popřál mnoho kvalitních učitelů, skvělých žáků, umění milovných rodičů a dostatek finančních prostředků. Za sebe vám mohu slíbit, že svoji práci budu i nadále vykonávat s velkým nasazením a budu vytvářet výborné pedagogické i materiální podmínky pro vzdělávání žáků této školy. Je mi velkou ctí, že se dnes můžeme společně na půdě základní umělecké školy se dnes společně sejít a oslavit tak její 120. výročí založení. Naše oslavy dnes však nekončí, neboť hned příští týden pořádá naše škola další významný koncert výročí školy, a to pro bývalé učitele, rodiče našich žáků a širokou veřejnost. Dramatický obor v rámci oslav připravil pro veřejnost muzikál Do lesa, ale takto hudná pohádka, který bude proveden v repríze 19. dubna 18 hodin v Lidovém domě v Setín, na který vás srdečně zvu. Od 1. do 30. dubna u příležitosti výročí školy pořádá v Masarykově veřejné knihovně ve Vsetíně výtvarný obor výstavu prací svých žáků, na kterou vás rovněž srdečně zvu. Dámy a pánové, na závěr mi dovolte, abych poděkoval představitelům Zlínského kraje za podporu naší škole a za osobní účast na našem gala koncertu. Děkuji svým kolegyním ředitelkám a ředitelům za skvělou spolupráci v rámci našeho kraje i okresu. Děkuji učitelům naší školy za jejich pedagogickou činnost a zvláště těm, kteří svojí prací často ve svém osobním volnu se věnují našim žákům, rozvíjí jejich talent a také šíří radost žáků v jejich uměleckých začátcích a předávají osobní zkušenosti pro jejich další umělecký rozvoj. Děkuji všem přítomným hostům, svým kolegyním ředitelkám, ředitelům a učitelům z přátelských škol, kteří přijali mé pozvání na dnešní společný večer. Děkuji své zástupkyni Veronce Lelkové za skvělou spolupráci. Děkuji také své rodině, že mi umožňuje vykonávat práci ředitele školy v plné nasazení. A v neposlední řadě mi dovolte poděkovat našim sponzorům. Někteří z nich jsou zde v sále s námi přítomní za jejich finanční podporu. Bez našich sponzorů by se jen těžko mohly akce k výročí školy zdárně uskutečnit. Milí přátelé, rád bych vám všem na závěr chtěl ještě jednou poděkovat, že jste přijali mé pozvání na slavnostní galakoncert výročí naší školy. Chci vám do dalších dnů, týdnů a let popřát především pevné zdraví, štěstí, mnoho úspěchů v naší práci a hodně pohody ve vašem osobním životě. Těším se na setkání s vámi do dalších akcích naší školy
a na společných akcích našeho kraje. Děkuji vám za pozornost.